napísali to a berem si. Berem. Hlava na to je, tady na téhle kameře. Podcast se tady necháváme. Podcast se necháváme, jo. Hle, a tady z těchto těch krámů. Mikrofon. Tady tuhle tu do... bez dráty mám doma, ty budeš nějak bastlit a opravovat. Aby to pořádně fungovalo. Čistící kazetu, to budeme určitě potřebovat. Tady tohle to je hraně, ale tam být někde dobíječka na velkou kameru. Takhle. Já, první tady. Tam ještě, hele, když tak vybal ten diktafon a přihodil tam. Máme diktafon? To jsem nevěděl, že máme diktafon. Jo, počkej, já už vím, to je, co jsme vyhráli cenu za ten, že jo, za podcast. Naše cena za to, že jsme nejlepší podcast na českém internetu. Kameru druhou, budeme mít dvě kamery. My jsme to všechno dobře pokryli, FireWire-ový nějaký kabely. Aktivovaný datový přenosy na, kvůli Twitteru, jo, twitterovat. Radkův notebook tady. Naprosto skvělé maskování, nikdo nepozná, že je to hrozně drahý notebook. Ale my si určitě užijeme docela, protože potřebujeme tam mít docela dost věcí. A vlastně notebooky tam budou tři, myslím? Asi tři. Tři. Martin bude mít, já budu mít dva, jeden na psaní, jeden na stavování a stříhání videí. Na hry bude speciál, jako vždycky, spustí se v pondělí, takže v tuhle chvíli už by měl běžet. A jak už jsem říkal, budeme na místo takových těch blogů, které byly loni nebo předloni, tak tentokrát budeme twitterovat přímo během té výstavy, nebudeme muset díky tomu čekat prostě na žádný prostě připojení v presentu nebo něco podobného, budeme to psát prostě rovnou z výstavy a budeme fotit taky tentokrát. A pak samozřejmě se můžete těšit na klasický videa a články a plus to, co tady budou samozřejmě připravovat kluci v Praze. No to je asi jako nejhorší věc, kterou tam sebou budeme mít. Tenhle ten topinkovač byl zakoupen v Los Angeles asi před 3 lety, když jsme zjistili, poprvé jsme dělali videa vlastně a zjistili jsme, že jsou tak veliký, že se nám nevejdou vůbec na žádný notebook a nemůžeme je nikam uložit, tak tehdy ještě Ondra Průša. To je tak 3 roky zpátky, že jo? To je 3 roky zpátky. Tak vyrazil z Běsele do města, najel do prvního krámu s nějakým hardwarem, koupil přenosný disk a tohle to prý bylo ve slevě, no, no to máme do dneška, tak to tady dneška používáme, ale to těžký hrozivě. Takže tady tohle ještě. To vám doporučuji vzít si prodlužovačku a zapíchnout to do toho, že to dáš do zásuvky a z toho pak. Třeba, protože tam těch zásuvek, že tam. Že přijdeš po té výstavě a dáš nabíjet všechny přístroje, které by jako se... Tak 10 je málo. Prostě fakt takovou zabereš tu hromadu zásuvek. Tak. Ty, ale to je fakt jasná věc. Jasný hryzá. Jsi slípec koupil v Japonsku. To můžeme letět do jakýkoliv jiný země, co? Jako kdekoliv, no, kamkoliv přijedeme, tak tam bude... Já jsem měl něco podobného, bylo to teda opozdání elegantnější. Bylo takový zastrkovací, různě překlápěcí a bylo to asi tak takhle veliký, bylo to super. Akorát, že pak jsem z toho ztratil jednu polovičku. Už to bohužel nemá jako hodnotu. A to by bylo asi tak všechno, tak myslím. Jsme připravení dokonale na E3, tady si hodně potřebujeme. Stoupněte si vedle sebe. Jako věci, jo, polovičky a kamírky a tato. Já myslím, že to bude kupovat na místě. Jo, je to jako docela těžký. Ale nechci vám do toho kecat, ale vypadá to jako Team Red. Ne.